Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané 5, prázdný obdelník a čeká nás třetí cvičení. A když si ho prohlížím, ideální cvičení k tomu, abyste prokázali schopnost pracovat úplně sami. Takže vypracujete samostatně, přerušíte si video a co uděláte nejdřív? Ano, správně, nezapomeňte nejdříve přečíst zadání. Tak, přerušte video a za chvíli se sejdeme a porovnáme řešení. Hotovo? Nic moc to nebylo, že jo? Tak, co jste tady četli? Nakresli, přečti a počítej. Tak nejdřív jste kreslili podle těch, čísl, podle těch příkladů ještě jste doplňovali tečky, takže tři tečky a jinak zase tři tečky, dvě tečky, dvě tečky, jedna tečka, čtyři tečky, jedna tečka, dvě tečky. Tři tečky, Potom jste četli příklady. 1 a 3, 3 a 2, 2 a 1, 4 a 1, 2 a 3. Nebo také za pomocí znaménka plus 1 plus 3, 3 plus 2, 2 plus 1, 4 plus 1, 2 plus 3. Záleží na vás. No a potom jste počítali. Tak, 1 a 3, 4, 3 a 2, 5. Dvě a jedna, tři. Čtyři a jedna, pět. Dvě a tři, pět. Určitě jste to je tu zvládli, že ano? Já si myslím a proto vám gratuluju.